Letos uplynulo 20 let od znovuobnovení skautingu ve Svitavách. My jsme při této příležitosti navštívili místní klubovnu u náměstí Míru, abychom zjistili, jak dnes junáci fungují. V současné době máme 3 oddíly. Je to oddíl Bobrů, Klokanů a Lachtanů, s tím, že klokanský oddíl je rozdělený na 2 družiny. Většinou se to pohybuje kolem 10 až 15 lidí, s tím, že ten klokanský je právě po 12 letech ty 2 družiny a mám pocit, že je více kluků v současné době. Scházíme se jednou za týden v pátek, schází se zvlášť kluci a zvlášť holky a jednou za měsíc mají schůzku dohromady a jednou za měsíc tak jedou na nějakou výpravu, většinou třídenní. Základem většiny činností junáka je právě činnost v oddílech. Ty bývají rozděleny do několika věkových skupin. Vlčata, to jsou vlastně děcka od těch 6 let do 11, pak jsou světlušky, což jsou vlastně holky, a pak ty děcka přecházejí do skautů, což jsou děcka do 15 let a následuje věková kategorie roverů, který to už jsou ty starý pardálové. Jak dlouho už chodíš do skautů? 3 roky. 1 rok. Já taky 1 rok. 2 roky. Moje pozice je vedoucí oddílu, takže vedu jeden oddíl, který se skládá ze 2 družin. To znamená z holčičí a z klučičí, takže holčičí jsou světlušky a klučičí jsou vlčata. A dohromady to čítá asi tak 24 dětí. Jak vypadá taková schůzka skautská? To záleží od toho, co si řeknou ty vedoucí, že by měla ta schůzka splňovat jakoby za cíl a od toho se potom odvíjí ten program. Dneska třeba jsme se snažili rozvinout nějak jakoby spolupráci, takže byly zaměřené hry na tu spolupráci, na rozvinutí. Loď vyplouvá. Utopili se! A to máme další pokus. To je těžký. Je rozdíl mezi schůzkama pro vlčata, což jsou ty nejmenší, a pro skauty. Většinou každá družina má nějakou celoroční hru, který se drží, nebo věnuje se různým dovednostem, vlastně rozvíjí tu osobnost dítěte. Skauti pravidelně pořádají různé akce pro své členy, ale i pro veřejnost. Ty pro veřejnost jsou většinou charitní. Svitavští skauti v minulém roce vybírali peníze pro sbírku Pomozte dětem, propagovanou mimo jiné Českou televizí. Letos se zapojili například do sbírky Postavme školu v Africe. Pro členy oddílu se kromě pravidelných schůzek pořádají také víkendové výlety. Na jakých výpravách už jsi byla? Na táboře, na Trpíku, na Maděře, v Kukli. Nejbližší akce je třeba příští týden výprava, právě třídenní. Pojedeme na základnu polských skautů Maděra se to jmenuje a to bude taková speciální tahle výprava, protože ji vlastně pro nás, pro naše malí děcka, první, druhá, třetí třída, ji připravuje jiný oddíl, to jsou kluci vlastně druhý stupeň základky. Pozor! Na počest olympijských her Trpík 2095, 3x hurá! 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 Zřejmě nejdůležitější a zároveň i největší akcí skautů bývají pravidelné letní tábory. Tábor si může udělat družina sama pro sebe, oddíl sám pro sebe, nebo se může domluvit víc oddílů nebo víc družin, který jedou si spolu a zase ti jiní si jedou spolu. Takže se to nedá říct, že náš tábor vypadá vždycky stejně. Každý rok je to jiný podle toho, kdo na ten tábor jede a s kým se dohodne a taky kam jede a jakým způsobem. Protože kromě těch vodáckých táborů a táborů na tábořišti, třeba na tom našem, na Trpíku, tak se dělají i tábory putovní. To znamená, že místo toho, aby ten oddíl tábořil na jednom místě, tak se rozhodne, že půjde někam, kde se mu to líbí. Takže pro vaši představu jenom takový krátký záběr, jak to vypadá uvnitř ve stanu, jak mají hoši uklizeno. Vidím, že pořádek zřejmě není vaší silnou stránkou. Jenom bych se chtěl zeptat, probíhá nějaké bodování pořádku ráno? Probíhá. A tak co, jaký vy máte názor tady na kluky, že mají takový nepořádek? Jsou to hrozný prasata. Jsou to prasata. No, už po třetí mají asi tuhle cedulku. Náplň táboru především spočívá v tom, že je záměrem ukázat těm dětem, jak se dá žít v přírodě. Omezený čas, ale jak by se to dalo dělat tak, že je to opravdu intenzivní. Celý den, celou noc a prostě týden a nebo 2 týdny furt v kuse.
A k tomu teda je potom propojených spoustu všelijakých aktivit, od toho, že se ty děti spoustu věcí naučí, od toho, že si to zároveň vyzkouší v praxi, od toho, že se hraje spoustu her, většinou na tom táboře je nějaká etapová hra, která jakoby příběh propojuje těch celých 14 dnů třeba. V letošním roce bylo celou táborovou hrou Pravěk, kdy děcka putovali vlastně po pravěku, setkávali se třeba se šavlozubými tygry, který ohrožovali tábor, nebo měli možnost dělat různé pravěké umění, tance a podobně. Co se ti nejvíc líbilo na táboře? No, že jsme se tam koupali v řece, vařili jsme si tam jídlo a že jsme bydleli ve dvou. Máš nějakou zajímavou příhodu z tohohle pobytu? No, tak třeba my jsme jednou ráno jsme se zbudili, nás tady probudili vedoucí a říkali nám, že je to tady zamořený nějakým zlem a museli jsme se evakuovat z tábora a vlastně byli jsme celou noc, jsme byli někde jinde. Vlastně my jsme ty vedoucí se vlastně nakazili tady tou látkou. Ano. My jsme museli třeba postavit přístřešek, masírovat je. Oni se pak postupně uzdravili a potom jsme vlastně hráli různý hry, oheň jsme udělali. Junák, čili Česká skautská organizace, existuje v naší zemi už od roku 1911, kdy byla založena Antonínem Svojsíkem. Poprvé byla její činnost ukončena v roce 1950. V souvislosti s Pražským jarem v roce 1968 byl skauting na 2 roky obnoven a poté opět zakázán. Poslední obnovení proběhlo po sametové revoluci v roce 1990. V dnešní době je Junák největší organizací mládeže v České republice. Jak dlouho chodíš do skautu a co tě k němu přivedlo? Tak letos už je to 10 let, větší část mýho života, ale přivedl mě k němu jeden kamarád, de facto spolužák bývalý, a pořád vyprávěl o skautu, co dělají, jak jsem to zkusil a zůstal jsem u toho už. Já jsem v současné době vedoucí oddílu, takže mám na starost vlastně, já vedu starší kluky, takže schůzky, výpravy a tak podobně. Co se vám tady nejvíc líbí? Hry. Jaký hry? Třeba vybiku, výpravy, hry a tak různý. Tábory. Tak jako každá jiná organizace, ani Junák se neobejde bez nových členů, kteří postupně nahrazují ty odrostlé. A protože počet skautů ve Svitavách roste, zeptali jsme se, jak takový nábor probíhá. A většinou se to dělá tak, že někdo z vedoucích teda se dohodne se školou, s učitelem, s ředitelem a jdou buď to rovnou do hodiny nebo do družiny, nebo o přestávce mají možnost ty děti oslovit přímo tam, kde jich je největší koncentrace, to znamená fakt ve škole. Samozřejmě, pokud i vy máte zájem, aby se vaše ratolest stala skautem, stačí kdykoliv navštívit některou z pátečních schůzek a domluvit se s vedoucím. Bude léčí skrčený, pak vyjde nahoru a zastražte se svoje jmenuje, jo? Tak, výborně. A kdo chce podpis, tak za vedoucíma.